Jsme v malé podkrkonošské truhlářské dílně ve Valteřicích na Jilemnicku. Nevznikají tu židle, postele a stoly, ale vzniká tu sportovní náčiní. Konkrétně luky na takzvanou 3D lukostřelbu a jejich výrobce je nejenom mistrem svého oboru, ale také mistrem světa a Evropy v takzvané 3D lukostřelbě a se svými luky vyhrává nejeden šampionát. Jsou to luky, které nemají jakýkoliv žádný mířidla, nemají tam žádný udělátory, žádný pomůcky moderní. I když jsou tvořený konstrukčně z karbonu a z nejmodernějších materiálů, tak tu střelbu samotnou nic z toho vlastně neulehčuje a ten způsob střelby je úplně stejný jako v tom 13. století. Tomáš Hanuš vyrábí luky pro takzvanou 3D lukostřelbu. Disciplínu, která se na rozdíl od olympijské sportovní lukostřelby více blíží reálným loveckým podmínkám. Střílí se při ní v přírodním terénu na polyuretanové atrapy zvířat a střelecké situace se tak mění v závislosti na prostředí. V této disciplíně několikrát zvítězil v evropské i světové konkurenci. Luky začal vyrábět později. Původně se ve své valteřické dílně věnoval výrobě sněžnic a lukostřelbu měl jenom jako koníček. Tak určitě dřív bylo, že jsem byl střelec, ale postupně, jak jsem se zlepšoval, tak jsem zjišťoval, že to nářadí, že mi tak úplně nevyhovuje. Přidalo se k tomu v podstatě oteplování, kdy z výroby sněžnic najednou jsem stál za barákem, střílel z luku 14. to si přesně pamatuju, 14. ledna a kvetly sedmi krásky, jo. Takže to bylo úplně zoufalá situace a začal jsem přemýšlet o tom, že bych měl začít přemýšlet o jiný výrobě, než jsou sněžnice. No a začal jsem s výrobou luku. Dnes je Tomáš Hanuš výrobcem špičkových zakázkových sportovních luků. Tvarem sice blízkých někdejším dlouhým anglickým lukům, Tis a Jasan ovšem vystřídala bambusová dýha, laminátový nebo karbonový kompozit. Jejich tvar je ergonomičtější a konstrukce je navržena tak, aby stlumila zpětné rázy a střelba tak nepoškozovala zdraví uživatele luku. Řemeslné začátky Tomáše Hanuše byly ovšem poněkud skromnější. V mém případě bylo tak, že jsem 3 roky téměř tady z té dílny nevycházel, byl jsem tady 10 až 12 hodin denně, živila mě manželka, takže jako ta cesta byla fakt jako hodně složitá a dobrý bylo, že já jsem neměl plán B prostě. No, moje filozofie je, že když má člověk plán B, tak potom plán A neexistuje, nefunguje a já jsem měl jenom ten plán A, já jsem věděl, že určitý chvíle, že prostě chci vyrábět luky, chci být nejlepší a chci, aby mě to živilo. Takže jsem zatím šel a ono se to díky bohu podařilo. Přestože luky z valteřické dílny vyhrávají světové soutěže, 3D lukostřelba je pro Tomáše Hanuše především životním stylem a cestou osobního rozvoje a taky zdrojem vnitřní radosti. Zájemce o 3D lukostřelbu do ní rád zasvěcuje na kurzech a soustředěních a určitě by ji doporučil každému bez ohledu na věk a fyzickou kondici. Prostě je to zábavná procházka, několik hodin jdete v terénu a přijdete k terči a máte vždycky novou výzvu, neznámá vzdálenost od 3 do 30 metrů, případně od 3 do 53 metrů, to je o to, podle jakých pravidel se střílí a je to na vás, co s tím uděláte.